Zdravím, unikátní sněžné vločky. A vítejte na mém krále, kde se nepřirozeně nasedu na něčím, na čem by ostatní lidi mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jak lidi nejsou schopní držet diety. Víte, znáte určitě jakou tu story. Jak prostě někdo jde třeba do nějakého fast foodu a v tom fast foodu si objedná hromadu žrádla. Hromadu žrádla si objedná, ale samozřejmě, protože drží dietu, tak si k tomu dá dietní kolu. Nebo jakýkoliv jiný dietní nápoj. Nebo třeba vodu si dá. Prostě to je totální kokotina. Já vyloženě musím přestat dělat tyhle ty falešné začátky a potom musím přestat upozorňovat na tom, že tohle to je falešný začátek. Někteří z vás si možná pamatují, že já jsem v minulosti natočil video, které se jmenovalo možná naprosto retardovaný tloušíci. Nebo něco takovýhleho. Kde jsem víceméně mluvil o tom, že lidi se vymlouvají na všechno možný, proč jsou tlustý, a přitom je to docela jednoduchá věc. Tohle je jedno z těch videí, za kterým asi opravdu nestojím. Teda, stojím si tam za jednou myšlenkou, a to je to, že opravdu neexistuje nemoc, která by způsobovala to, že by vytvářela extra kalorie, extra energii v těle. Ta skutečně neexistuje. A zároveň si trvám na tom, že pro většinu lidí to skutečně není ani o tom, že by měli nějakou nemoc. Protože samozřejmě existují nemoci, které způsobují to, že má člověk třeba nadměrný hlad. Nebo to, že se jim tuk ukládá úplně jiným způsobem. Nebo prostě lidi mají různou genetiku, což způsobuje to, že je mnohem jednodušší stloustnout. A zároveň pro nějaký lidi je mnohem jednodušší zůstat hubený. To, co jsem ovšem nechápal v tu dobu, je to, jak rozdílný to může být a jak ty pocity z toho můžou být rozdílný. To znamená, že není tak jednoduchý se namotivovat, řekněme, protože prostě ty lidi mají podstatně větší hlad, než třeba zažívám já. Zároveň těm lidem se úplně jinak ukládá tuk, než se ukládá mně. Házet to potom na tom, že je to čistě o vůli a o tom udělat si nějakou tabulku, kalorie dovnitř, kalorie ven, je trochu zjednodušený způsob, jak se na tohleto celý kouknout. Ale zároveň, ačkoliv je to zjednodušený způsob, tak ano, do nějaký míry se dá říct, že dieta je víceméně kalorie dovnitř, kalorie ven. Samozřejmě vy se musíte snažit, abyste měli ty kvalitní kalorie ideálně. To znamená, že ty kalorie přijímáte ve formách zdravých tuků, proteinů, anebo třeba vlákniny. Jsem nějak zbytečně zazumovaný, počkat. Každopádně je důležitý si uvědomit, že já nejsem odborník. Jsem na tom víceméně jako výživový poradce. Protože tohle to jsem samozřejmě zmiňoval už v jiných videích, ale výživový poradce je titul, který si může dát každý. Víceméně vy všichni teďka jste výživový poradci. Každý, kdo se kouká na tohleto video, se stává výživovým poradcem. Prostě není to žádný hlavní titul, každý může být výživový poradce. Koho poslouchejte, tak to jsou dietologové. Dietologové museli studovat školu na to, aby tohleto byli. A zároveň existuje určitá kontrolní prostě instituce, která zjišťuje, jestli tyhle ty informace jsou správný. Výživoví poradci si můžou říkat jakoukoliv píčovinu. Takže já jako nadprůměrný, nadstandardní výživový poradce vám můžu říct, že nejlépe rozumím tomu, jak je to u mě, ale nemůžu předávat pořádně rady vám, nebo můžu, ale všechno je individuální. Tělo je docela složitý. Každopádně bych se chtěl rád vrátit k tomu úplnému začátku. A to je to, když si někdo dává docela silně kalorickému jídlu dietní kolu, nebo dietní nápoj. To je absolutně v pohodě. Proč je to absolutně v pohodě? Protože to znamená, že si nedává další kalorie. Ano, bylo by úplně ideální, kdyby zredukoval kalorie i u toho hlavního jídla, ale je mnohem lepší dát si ten dietní nápoj, než dát si ten nápoj nedietní. Protože to jsou další kalorie navíc. Takže ano, není to ultimátní způsob, jak držet dietu, tím, že si dáte něco bez cukru, k dalším tisícům a tisícům kalorií, ale je to pořád způsob, je to pořád lepší, než dělat absolutní hovno. A zároveň je nutný zdůraznit, že vymačkané ovoce i bez přidaných cukrů sice obsahuje nějaké vitamíny navíc a tak, ale už neobsahuje většinu tu vlákninu, která zpomaluje to trávení, a tak to je docela, jako už se to začíná blížit těm syceným nápojům. Takže pro mě třeba osobně, když já se snažím vyhýbat cukrům, protože už mi nejde
tak lehce udržet nízké procento tuku, jako když jsem natáčel to předchozí video, a tak díky tomu si uvědomuji, že je to mnohem těžší. Tak když se snažím vyhýbat cukrům, tak se vyhýbám i džusům, i těm, který jsou dále neslazený, protože furt je tam cukr. Mimochodem, já znám ohromné množství lidí, kteří jsou, řekněme, silnější, a myslím si, že by dokázali docela zhubnout o pár kilo, nebyli by samozřejmě super hubený, ale měli by tu váhu prostě nižší, jenom kdyby vyřadili ty sladký nápoje. Jenom kdyby přešli na tu dietnější verzi toho nápoje. Ano, mohli by dál jíst ty ostatní sladký věci, jenom ty nápoje kdyby vyřadili, tak by prostě přijímali menší množství kalorií. A to by znamenalo, že by prostě museli zhubnout. Tohleto video popravdě vůbec není pro lidi, kteří mají problém s nějakou nadváhou. Tohleto video je pro lidi, kteří soustavně opakujou tu samou krávovinu po ohromném množství žrádla a potom dietním nápoji. Protože ano, i tohleto pomáhá. Radši si dělejte prdel z mojí radikální diety, když jsem byl ochotný jít a ztratit nohu. Což pravda, některý lidi s nadváhou taky musí občas udělat. OK, takže děkuji za vaši pozornost a možná si říkáte, Martine, proč ty máš zase baret? Neříkal jsi, že je moc velký horko na baret? Ano, bylo moc velký horko, ale pak tě přišla z Gearbestu tahle ta taková malá větrací hovadina, která zároveň teda zvlčuje vzduch. A řeknu vám, když to jede na plný výkon, tak je pod tím vážně, vážně příjemně i pod těma blbejma světlama. Že docela to doporučuji, když tak na to koukněte. Sám jsem byl překvapený, jak to funguje. Jak zrovna testuju novou 3D tiskárnu, ale než vydám na to video, tak ji nekupujte, protože nevím, jestli je dobrá nebo ne, protože jsem ji zatím neotestoval. Jinak, jestli chcete, tak mě můžete následovat na sociálních sítích, jako Facebooku, Instagramu. Mohl bych dát něco na ten Twitter? Zatím se mějte a čau. Dneska nemám žádný tričko, mám tuto tílko z Gearbestu, takže link v popisku videa, nebo samozřejmě krásný trička mají v Kamlary, nebo na Real Geeku.